No, ne žartuj, ty vieš veľmi dobre, na čo narážam. Ty myslíš Žaka? Áno, Žaka. Žaka. No tak na toho jsem úplně zapomněla. Ale jestli teď odejdeš, tak mu zavolám. Je pozdě. Proč? Mám mozgovou krízu. Před troma mesiacmi. Proč si mi nic neřekl? Nechcel jsem tě ranit. Že v poriadku, do protěla je ochrnutý, ale na ne fit. V jeho prípade to dělá chlast. Takže žije. A to som ja netušil, že ty na 180 metroch štvorcový uprostred Paríža vedieš permanentný boj o prežitie. Ja mluvím o duši a ty do toho pláteš peníze. Ty hovoríš o duši, pretože otázka peniazy je už dávno vyriešená. Ty si dovolíš takýto kolaps ako niekto iný, ja neviem, Mercedes. Takže já nemám právo na depresi? Jsem na to moc bohatá. Od jaké výše čistého příjmu už se člověk nesmí zhroutit. No, chudobný člověk je do pozvu na večer, tam beží, protože má hlad. A zhroutí se až při trávení. Ty jsem se zaujímal. To je mi teda velká novinka. No tak já vím, že se teda dotklo, když jsem do svoje kancelárie zvesil tvoje obrazy. Vysel tam jeden jediný den. Lorenz, triptych široký 2,5 metra nazvaný Exodus v kancelárii daňového. Je to moc dobrý. Na svete je to zariadené tak, že ženy rodia deti a muži zháňajú potravu. Ja viem, že je to nespravodlivé. Ale ja som nebol pri tom, keď sa to organizovalo. Thank you.